Dobrý den, přátelé. Zdravím vás z Nového Jáchymova, kde pro vás máme aktuálně velmi pěkný stavební pozemek. Nádherná příroda Křivoklátska a všechny přípoje kysítí přímo na pozemku. To je kombinace, která se jen tak nevidí. A pokud něco takového hledáte, podívejte se na video prohlídku a pak nám zavolejte pro konkrétní termín prohlídky. Budu se na vás těšit a mějte se prima.